můžu se zeptat, jak probíhala vaše zimní příprava? Můžu říct, že moje zimní příprava byla absolutně nulová, jo, protože technika nebyla nachystaná, tudíž jsem využil nabídky testování, nebo testování spíš jízdu s kameramanem na sněžném skútru pro firmu, nemůžem vlastně reklamu, že? Takže natáčení Ski Classic, Vasova běhu a podobně. Můžu se zeptat, jedete stejný stroj jako loni, nebo máte něco nového přichystaného? Jedu loňský stroj, předloňský stroj a já říkám, že ten stroj i se mnou skončí. Povíte nám, jaké jsou vaše cíle do budoucna, do této sezony? Hlavně ve zdraví dojet, to jsou cíle snad si myslím každého jezdce, který tento sport provozuje. Tak jo, přeju hodně štěstí a hodně zdraví. Děkuji vám taky.